Bylo nebylo, v jedné malé vesnici na malé farmě žil starý farmář se svou ženou a synem Vondřejem. Vondřej byl malý a nerozumný. Jednou, když byl ještě malý hoch, přišel v kruté zimní vánici o matku. Po její smrti žil s otcem po několik let o samotě. Poté se jeho otec seznámil a znovu oženil s jejich sousedkou, kterou potkal na vesnické zábavě. Když bylo Vondřejovi 20 let, tak mu otec řekl, že by se měl vydat do světa najít si manželku. Vondřej se rozhodoval několik dní. A poté se rozhodl, že se tedy vydá do světa a najde si manželku, i kdyby měl projít celý svět skrz na skrz. Vondřejova macecha mu na cestu udělala ranec buchet, aby v prvních pár dní netrpěl hlady. Také mu sebou dala několik zlaťáků, aby si po cestě mohl koupit něco k snědku. Vondřej se druhý den ráno rozloučil a vydal se na cestu. Nedošel ani do nejbližší vesnice a slyší, jak mu klučí v žaludku. Posadil se pod strom, rozbalil ranec s buchtami a jednu buchtu snědl. Když se najedl, vydal se dále na cestu. Nešel ani dlouho a došel do nevelkého městečka. Potkal tam mnoho podivuhodných lidí. Také v hostnici se zastavil a utratil zde několik krejcarů za jídlo a pití. Když se do sytosti najedl a napil, vydal se opět na dlouhou pouť krajem. Šel několik dní a v ranci mu zbýval kousek kořete, co si koupil, a jedna macešina buchta. Když tu náhle v dálce zahlédl veliký zámek. Vondřej se rychle zabalil a vydal se co nejrychleji směrem k zámku. I když šel svižným krokem, dostal se k němu až za 2 dny. Zabušel na zámecká vrata, aby ho pustili dovnitř. Za chvíli, kde se vzal, tu se vzal, z vrat vylezl maličký človíček s kopím v ruce a povídá: Co tu pohledáváš, cizinče? Vondřej odpovídá: Já přicházím z velké dálky a hledám si ženu a chtěl bych se u vás porozhlédnout, jestli se mi jedna z vašich děvčat nebude líbit. Tak prosím, pusťte mě k vám na zámek. Vrátný říká: No dobrá, pustím tě, ale nebudeš na zámku dělat potíže. Jinak tě nahlásím panu králi a ten s tebou provede krátký proces. Vondřej si odpoví, že se bude chovat co nejlépe, jak to jen dokáže. Človíček se opřel o dveře a ty se za chvíli začaly otevírat. Když byly alespoň spolu otevřené, Vondřej vběhl do podzámčí a začal se ohlížet, co se kde děje. Chvíli chodil po podzámčí jen tak a rozhlížel se. Za chvíli ale pro něj přišla stráž.
Vondřej najednou vykulil oči, protože nevěděl, co se stalo, co se děje, nebo co provedl, že pro něj stráž přišla. Stráže odvedli Vondřeje před krále. Vondřej se panu králi představil a řekl mu svůj důvod, proč přišel do jeho země. Královi se Vondřej zalíbil a řekl mu, že mu dá jeho dceru za ženu a polovinu království, když ale osvobodí jeho zem od zuřivého draka. Vondřej statečně přikývl. Stráži dali Vondřejovi na králův povel koně, meč a mapu, aby trefil k dračímu doupěti. Vondřej koně pobídl a kůň se rychlostí blesku vydal k dračímu doupěti. Vondřej měl ani 3 dny a dorazil k horám, kde měl drak své doupě. Koně si nechal uvázaného dole a sám se vydal cestou k dračímu doupěti. Zanedlouho došel k velké jeskyni. Vondřej vytasil meč a chopil se kamene, co ležel opodál, a hodil ho do jeskyně. Za chvíli se ozval hromotný řev. A najednou se ze jeskyně vynořily 3 dračí hlavy. Vondřej se polekal, upustil meč, zaklopil o kámen a spadl na záda. Vondřej se pomalu převalil na břicho a plazil se k meči. Konečně Vondřej už měl meč v ruce. Využil toho, že se drak nedívá, a vbodl meč drakovi do hrudi. Vondřej nad drakem zvítězil, ale aby splnil králův úkol, tak si vyndal lahvičku a naplnil jí dračí krví. Vondřej si po namáhavém boji chvíli odpočinul a za chvíli se vydal opět na cestu. Za několik dní dorazil do království, odkud vyrazil. Sdělil králi dobrou zprávu o zabití draka a přidal mu lahvičku dračí krve. Král Vondřejovi poděkoval za jeho hrdinský čin a dodržel svůj slib a dal mu polovinu království a svou dceru za ženu. Za několik dní mu král vystrojil svatbu, jakou nikdo živ ještě nezažil. Všichni byli spokojeni a žili spolu v pokoji a harmonii až do konce.